Ahoj Maxitypáci, zdravíme vás ze Žlutých lázní. Samozřejmě já taky zdravím, to je jasný. Jo. Já jsem ještě, já se omlouvám, ono je ráno a já jsem v Praze. Jo. To je pro Brňáka strašně složitá věc. Luďku, pokračuj. Každopádně chystáme tady obrovskou akci, kde bude stovky významných hostů. Jenom z Brna přijde 15 lidí, takže tisíce. A těšíme se na všechny vás tady, protože tady vám budeme moc dát osobně tipy na to, jak bude vypadat nadcházející kolo, jak bude hrát reprezentační tým s Irskem. Já už vidím pár maxi tipů, jak řekne Švancara, ty ten nám ještě dobře neporadil. Ale pozor, já to myslím dobrým. Já po té reprepauze se zlepším a bude to lepší a lepší. Takže určitě dojdete. Jsem do Žlutých lázní, od 3 hodin se tady na vás čekáme a když dojdete, tak nejenom, že pokecáme o tipech, ale ještě podpoříte skvělou věc. Luďku, řekni jakou. Je to celá akce pro Mariana Číšovského, pro Spolek 28. A asi všichni víte, o co jde. A dneska tato akce je hlavně pro něj, aby jsme mu pomohli, protože tohle je člověk, který něco dokázal a ta říčka osudu, která ho potkala, je obrovský smutek a máme z toho radost. Mějte se krásně, zdarec, Mercedes a jdeme. Zelí.